jde člověk po té svý vášni a děláte to líp a líp a líp a líp, tak ty lidi vám to řeknou sami. Začnou vám dávat ty peníze sami, protože oni cítí, že úplně stříkáte tou kvalitou. To vlastně není nic jiný. Je to kvalita, jsou to zkušenosti, je to obrovská energie, že jo. To nasazení, ten zápal, který pro to máš. A lidi to cítí a vlastně není na tom nic špatného, to, že oni oceňují práci nějakou částku toho. My to máme spojený prostě s nějakým jako negativizovaným přesně. Ještě vám řeknu takovou zajímavou věc, že když jsem si tenkrát, když jsem úplně začínala, tak jsem si brala za tu hudební terapii, za kterou si teď budu 100 000 korun, jsem si brala 5 000, jo. To jsem ještě studovala, tak jako to, i to bylo hodně. A spoustu lidí úplně, to jste drahá, říkám, no prostě mám to tak, já jsem si v tom nevěřila, jo. A to tý doby, co si beru prostě těch 28 a teď 100, tak se nikdo nepochybuje o tým ceně. Maximálně napíšou, je, no, chápu, ale na to já teď si nemůžu dovolit. Pokud si já napíšu za 2-3 měsíce, Evelino, tak jsem připravená. A já, no to je skvělé, nemám místo. Jakou myšlenku jde, když vy si v tom jste už pevně jistý, v profesi, v tom směru, tak to jde samo.